Ahoj, já jsem Jarek Kolář. Tak ahoj, jmenuji se Honza Zelený. Honza Šídlo. Já jsem Honza Kavan. Ahoj, já jsem Lukáš Medek. Já jsem Ivan Kozman. Jmenuji se Marek Rabás. Já se jmenuji Michal Blažek. A já jsem Miloš Endrole. Já jsem Pavel Jiří Strnad. Já se jmenuji Pavel Širuček. Já jsem Petr Kubíček. Mé jméno je Roman Hladík. Já jsem Petr Škorňok. Ahoj, já jsem Sáňa Čežek. Já jsem William Korbel. Mé jméno je Tomáš Lápota. Co byste potom všem asi představoval dělat u nás za práci? A teď já, jak jsem měl sebevědomí skoro nulový, tak jsem říkal, tak potom všem asi uklizečku. A oni se ani neusmáli, já si úplně pamatuju ty kamenné výrazy a řekli, tak to byste musel ještě na jeden pohovor. Víš, jak to je s tím snem, jo? To není, a to mimochodem je, a to mám taky hrozně rád, Pierre Coubertin, že ono se to překládá, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Ale on vlastně a to takhle ten překlad ani jako není výstižný, protože to klíčový tam je, není důležité vyhrát, ale o vítězství usilovat, což je něco jiného, než se zúčastnit, a s těma snama je to stejný. Jo? Prostě není důležitý ty sny zrealizovat, je důležitý o ty sny usilovat, protože pak děláš na něčem, co prostě tě baví a má nějaký hlubší směr.